Paťa Česi, je pre nás čest stáť dnes na Václavskom námestí a vyjadriť vám podporu, pretože vieme, že ste vo veľmi podobnej situácii ako my na Slovensku. A sme veľmi radi, že sa to prebudilo aj tu, o čom svedčí to, že do ulic dnes vyšlo 10 tisíce ľudí. Československou státí! Přátelé, není možné, aby nadále byl takový stav, že Česká televize, redaktoři všech médií ignorují naše požadavky, naše přání, naši nevůli. Zabývají se tématy, které jsou opravdu takovými segmenty nezajímavými a vlastně důsledky té systémové prohry, kterou jsme utržili v listopadu 89 v ukradené revoluci. Omlouvám se. Torfarson, je to pro nás nezvyklé jméno a přijetěl z Islandu a já ho tady zdravím. The corruption away. Vymeteme tu korupci pryč. We have proved it in Iceland and we have a long way to go, but we don't give up. Dokázali jsme už to na Islandu a máme před sebou ještě další cestu a my to nevzdáme. So we will work together. Budeme spolupracovat. Thank you. Good luck. Díky a hodně štěstí. Thank you.
And we have a long way to go, but we don't give up. Dokázali jsme už to na Islandu a máme před sebou ještě další cestu, ale my to nevzdáme. To byl Herno Torfason, který má v těchto minutách projev na Václavském náměstí v Praze. Je to písničkář a básník, který se ve svých dílech snaží nést poselství pro všechny lidi. Poselství, ať se nebojí projevit svůj názor, protože jeden jediný člověk dokáže změnit zaběhnutý pořádek, tak je... Vážený přátelé, mám velkou radost přihlásit pan Zbýněk Machala za policii České republiky. Dobrý večer, dámy a pánové. Jen jsem vám chtěl říct, za národ český a moravský, jestli budete chtít říct spravedlnost do vlastní rukou, já za policii říkám, nepůjdu proti vám, ale půjdu s váma. Ministra Drábka o pomoc. Pan Kalousek si myslí, že je ředitel země koule, že si může dovolit na český národ, co chce. To přeci nejde. Chceme víc slyšet. Tady máme právo na důstojný život. Chceme demokracii přímou, spravedlivou pro všechny a nejen pro pár vyvolených, který si nahrabou, který kradou, kterým dovolují zákony všechno. Chceme víc slyšet! Chceme víc slyšet! Chceme referendum, aby občané se mohli vyjádřit svobodně církevním restitucím, aby se mohli vyjádřit svobodně. K tomu bude naše republika bude, a ne, aby nás stát byl veden bandou hlupáků, diletantů a lidí, kteří prostě nemají rovnou. Pane řediteli, proč řete, že tu je 2000 lidí, jako minimálně 10 000 lidí? Pojďte tak krátka, přijděte ven a informujte objektivně. Hotovo jste tady! Média! Pracují pro stejné mafiány jako politické strany! Pracujete pro stejné mafiány jako politické strany! Tady budu každý den tak, jak lidi chtěli, a když lidi budou chtít, ať sem přijdou, protože bez nich oni tenhle ten barák neopustí. Nedotknutelné soukromí majetku je jeden z zákonů listiny lidských práv a svobod.
že lidskost, důstojnost a svoboda tady pláče. Kde máte čest? Kde máte čest? Co pak jste opravdu jen zaprodanci tohoto systému? Budete mě muset zabít. Tak nás zabijte, že tady chceme ukázat paní Merkelovi, že tady něco není v pořádku. Že politici v této zemi rozkládají evropské dotace, přihrávají je svým kamarádům. Tak se podívejte do svýho nitra, chlapi. Co jste za lidi, když jdete proti vlastním, jako v 89. My chceme skutečnou demokracii. Beru. 61-0-92! Nahoru. Tak, ta česká policie, ta násilí, ne! Co to je? Jaký násilí? Česká policie právě dokázala, že je to mafie. Mafie. Česká policie, mafie, gestapo. A já vám tady přísahám, že udělám všechno proto, aby ta policie byla na naší straně a aby ta generální stávka byla co nejdřív. Nadnárodní lobby Světové banky, která velice dobře díky úrokové ekonomice zotročuje státy celého světa. V podstatě je nutný si uvědomit, že pokud Federální banka nebo Světová banka vytiskne peníze a půjčí je České republice nebo jiným zemím, tak za úroky, které si můžou tyto banky připsat a úroky, které platí státy a nebo jednotliví občané, si okamžitě tyto instituce kupují pozemky, dluhopisy států a movité věci. A je to jednoznačný, oni vědí moc dobře, proč to tak dělají. Protože vědí, že peníze už nemají žádnou cenu. Jejich hodnota klesá, protože peníze se tisknou jak na běžícím páse a nejsou podloženy žádnou prací. Peníze přestaly sloužit jako směna práce jednoho za práci druhého. Nikde v médiích se o tom nemluví. Ekonomové, kteří tyto vize říkají a vědí, že tento bankovní systém, stejně jako v roce 1930 na americké burze praskne a lidé přijdou o mnoho peněz v bankách, tak média o tomto nemluví, zatajují tyto informace. Protože na burzách, světových burzách, už je 30-násobek obratu celé planety. To znamená, že to, co se tam vytvořilo fiktivně, už překračuje meze této planety. A věřte tomu, že těm, kteří s těmito čísly obchodují, to vůbec nevadí. Pokud spadne burza, vytunelují se banky, tak tyto lidé o své peníze nepřijdou. Protože už mají zakoupené pozemky státu. Mají koupená pole, podniky, kamenolomy, nerostné bohatství, všeho druhu. A to, že v Africe a v dalších zemích je hlad a bída za tomu, že pouze tento systém, na kterém participují politické strany.